Takže čestí klidí, zdraví vás Pepča Kill a já vás vítám u nového let's play. Tentokrát je to let's play ze hry. Tak je to vlastně je? Jo, ze Shootmanie. Ze Shootmanie, 8. part, jinak se vám omluvám za to, že teď nevycházel dlouhou dobu let's play, jelikož já na to neměl čas, měl jsem spíš čas, nebo spíš škola byla, jinak tady co koukáte tady, tady to povlečení dole. Tady zlák, jo. To není moje, to je segvit. To nevadí. Ale spíš jakoby do Shootmanie a nevím, co na to říct. Takže já si myslím, že bychom se mohli možná přesunout. Jako, dívíte se asi, proč já začínám takhle. Začínám takhle, protože mě to jen tak napadlo. Zase mi, že to bude lepší, jinak nesedím, stojím, jo. Teda, a opak, nesedím, teda, nestojím, sedím. Tady mám vidly, hezký, ten hadr tady na počítač. Tak se můžeme asi přesunout k počítači. Co jste chtěli vidět můj počítač, já vám ukážu. Já nevím, jestli to ukázal. Teď, každopádně, já se bojím hajbat s kamerou. No nic, já si myslím, že bychom se přesunuli do let's play, takže my se přesuneme do let's play, takže zatím čus! Dnešní let's play ze Shootmanie je hlavně o módu Sieč. Dozvíte se o něm všechno potřebné. Killíme si machra na Sieč, líky 3D Riolu, uvidíte hezké killy. Mapu, kterou si dnes zahrajeme, je spíše skákačka než stříječka, dozvíte se proč. Pepča Kill uvádí nový let's play ze hry Shootmanie. Takže já jsem zpátky, jsem už u počítače, takže máme tady mod Siege, jako Siege, nebo já nevím, jak se to čte, ale každopádně Vision Pool tomu říká Siege, já tomu budu říkat Siege. O čem tenhle herní mod je? Tenhle herní mod, no já vám to vysvětlím ve hře, protože stejně hrát nebudeme. Takže máme tu hra a server, kde je hráčů 20 z 30, takže se tam určitě připojíme. Jinak sluchátka jsou Sony. Vyhrál jsem ve výtvarné soutěži, nevím ani pomalu, jaký je tam čestný uznání za téma jihočeské rybníky, jejich krása a kouzlo. Jinak fakt jsem na to neměl čas. Se podíváme teda k tomu počteť. Kameru moc nerozhodil. Víte, tady počítač momentálně. To momentálně hrajou. Vidíte, se to nevidíte úplně přesně, ale já se zase přesunu na tamhle okno hezké přírody. Tak. Tady nepoškodil moc mikrofon. Je tu vidět to černo. Tak, akorát dobrý, je to akorát. Dobře, není to akorát, já zkusím odendat nějak ten mikrofon jinak. Nebože lidičky, víte, jak se tam zahakuje ten blbej. Dobrý, sice tady u mě vidíte klávesnici. Speciální pro Windows 8, nevidíte. Nebo Windows 8, jestli ji uvidíte, já nevím, já se podívám, vidíte, asi nevidíte, co já vím. A my se vrátíme zpátky do hry. Tak. Tak už to dejte. Čtyři útoky.
útočníci, doufám, že si na této mapě nezahrajem, protože tohle ta mapa mě fakt nebaví. Přesuneme se do hráčů. OK, jeden tady ho uvidíme zrovna asi jak umře. Takže se podíváme tady na jiného, jestli tady není třeba jiný. Už zales. Jinak, já jsem si trošku přeměnil barvy hráčů. Jinak, teda oranžový nebo žužový jsou žužový, já tomu říkám žužový. Jinak si zvednu trošku židli. Já si ji zvednu trošku. A uvidíte takhle na mě. No, měli byste na mě vidět. Měli byste. Tady mám mikrofon maličkej. Tady. Tak, a útočníci člověče, koukám, že nestíhají, takže my si na téhle mapě ještě zahrajem. A my jsme kdo vlastně? My jsme kdo? Jsme red nebo blue? Red, takže se útočíme akorát, hihi. Bůh. Co to? Do prčic. Tady se mi asi nejvíc bude hodit laser, ale nejsem si tím jistý. Dobrý. Dobře. Jeden checkpoint obsadíme určitě. Kolik už je hráčů? Blbečku. Je to tak štve lidi, že nikoho nemůžu trefit, že mě ho vždycky trefí. Tady ta mapa je tak blbá ještě k tomu. Blbečku. Blbečku. Dobro. Tak to jsem hochu neměl dělat. Vypadni odsaď. Ne, on mě ještě trefil. Jsem kempnem, co je na to? To pak je Spider-Man o ničem. Tady se nejlíp dělá Spider-Man. Spider-Man. Ty vado, kde to bylo? Blbečku. Co jsem dal, nikomu neubral kromě mě. Nebo jakoby, prostě, neubral, o, pomoc! Ach, odkaď. Ne. Tady už jsem myslel, že to bouchne u mě. Ne. Tohle blbý maty mě štve. O, jasný, o 15 cm. Nebouchni, dobrý, ještě jsem to stihl. Už mám 3 životy pryč? O, jasný. Idioti. Já ho minu. Yes. Ale ne, kámo, to už ne. Tohle už je jako na schvál. Jsem ho zastavil. Kde je? Proč si mám vždycky vyhlídne zrovna mě?
Proč on si nevyhlídl nikoho jinýho? To je zajímavý. Chápete to? On si jenom mě vyhlídne. To je pěkně napad. Takže tím... O 9 centiáků jsem ho minul. Vidíte to? To už je fakt fail. O 42 centiáků, za tebou budu chodit furt. Naštvané ovečku. Ale ne. Jinak asi jste si všimli, že já natáčím i kameru, takže... To je velice super. Už natáčíme 8 minut. Viděli jste to? Tak to bylo fakt hustý. No. Já jsem mu mohl pomstit. Yes! Kože se, já se vždycky musím ohlížet o sebe, za sebe. Babačku, trefím tě. Co? O, dobře, tak ho netrefím. Luis mi ho trefí. To je fakt dobrý, o 4 cm moje nejšťastnější číslo. Ty vado. Yes! Ještě, že mě netrefil, pane bože. Ne. Poslední hápko. Hoši, poslední hápko, musíme to přežít. Yes! Jinak zdravím opět Mačíka, Visionful a všechny, třeba i Rosej zdravím. Dímor. Ještě kolik je obránců? Dobře, ještě. Jeden obránce do prči. Idiot. Ne! Proč já mám vždycky takovou svou? Co zbývá red zdraví 3? To nedávaj. O-o, bitva mohoši zdrhám. Ale kdybychom to dali, jo. Maxi, poslední checkpoint. Nevadí. Nevadí. Teď jsem si tam fakt něčeho brutálního všim. A vy taky určitě. Koukám, že vy taky asi. Jak můžu já koukat vlastně? Obrana. Kdom obran? Jo, počkej, nevím, obrana. Co tak si vzíhnu? Uss.
Ty zbraně mají tak divný jména. Nucleus Arrow. Ještě jeden obránce. Škoda, že ho trefili. Stejně vedeme 28 na checkpointy. Proč já jsem tak trefil hezky? Škoda. Jinak si zase dáme lupičku, aby jsme viděli, kde jsme. Jsme 18. což je velice super. Takže by jsme mohli být nějak jakoby mezi těma prvníma příčkama. Já si jenom pro něco dojdu, takže jsem dám timelapse. Nebo střih. Střih jsem dám, takže čekejte. Takže já jsem zpět a jdeme. To jsem zbytečně vypotřeboval celý nukleus, ale to máme úplně jedno. Až se nám nabijou. Bačku. Špagetka s kekou! Čus špagetko. Napíšeme. Brbačku. Ne. Ne, no se vůbec nezahra... hezký Luis. Podíváme se na ostatní hráče. Dobře, tak nepodíváme. Ne, nechci tni. Yes! A má to. Zmetku, ty taky chcípneš. Jsem nervní. Už jsem nervní. Ale to nevadí. To nevadí. Super, zatím jsem sundal útočníka. Zatím jsme sundali jednoho útočníka, kterýho jsem sundal já. Já. Takže viděli jste, mohli jste vidět, já vám tam dám screen z B, když se podíváme back, takže screen, když se podíváme back, a vy můžete vidět, že tam je jenom osmička, takže se tam změnilo vlastně jenom jedno číslo. Ne. Vedle ho. Nahoře můžete vidět čísla červené 2. Co žiju ještě? Ne. Čo je netrefil? Yes. Ne, je po mně. Dobře, není. Help me! Ne. Dobrý. Žiju. Yes, trefa. Už je po mně. Já ho natrefím.
To si děláte srandu. Ne, je po mně. Hoši, je po mně. Dobrý, ještě žiju. Já žiju. Tohle to byl fail. Lidi, já žiju. Viděli jste to, jak hezky žiju? A už tam už jsme vyřadili, už si je jenom 6 útočí. My jsme červený, takže 7 proti... Yes, sir! Takže tím pádem jsme sundali už 2 útočníky. 3! Mám dneska nějaký štěstí. Ty kráso, tak to mám dneska štěstí. Liky je dobrý, ale... Už mu bereme mu. Bereme mu dost. Kde je ten žužovej? Takže dohromady jsme v tomto kole sundali 4 útočníky, mám pocit, že to bylo. 4 nebo 5, já nevím vůbec. Ale to se nám velice povedlo tohle, takže to se musí ocenit, lidičky. To bude masa. Ty krásně, někdo dal triple kill. Tak jo, tam musíme se... Yes! To perčic. No, tak to jsem radši neměl dělat. To jsem neměl dělat. Maty, mě mám trefil. Já se tu chci skovat, lidi, mi pomůžete, co? Ach, jo. Spavnou tady, tak já vás zabiju. Nespavněte se tady, dobrý. Dobroš, nespavnuli se tady. Spavnuli se vedle. Takže vlastně teď se spavnou tady. Já se tím připravím. Je po mně. Dobrý. Počítač mi to ne... Já to musel si vybrat zrovna mě. Žaneta, tady nejdu. Žaneta. Jasný.
Janeta. Yes, to byl hezký kill do nohou. Kolikrát jsme vlastně sundali Likyho? Jo, teď. Odkáď. Zase tenhle blbej maty si vyhlídnul mě. Tak jo, až mě zabil. To se neměl dělat. Chyba moje. Yes, zase jsme chtělili. Likyho. Yes, další. Čili koukám, že si dáváme ty nejlepší. Žaneta, proč se mu netrefil? Žaneta, mám jeden život, takže až mě sundaj, jdu. Že ne, taky lím. Že ne, ty krása, je po mně. Vidíčky, já mám štěstí. Nevíte jaký. No tak je dobře, nemám žádný štěstí. No nic, já si myslím, že by to bylo z tohle lepse. Lepse je, jo, lepse je. Jak chcete. Let's play všechno. Já se s vámi loučím. A užijte si zbytek dne, mějte se krásně. A čestík!